Neboj se, pičo. Pojď, Blažko, ty vole. Dělej, pojď zpátky, nech to jebalo, ty kurávo. Nebuď halo. Pojď. Ty vole, dobrá krysa, sundavej. Děj, Peťko, jo. A oběhnout židli hlavně. Snažte, jo? Snažte. Peťko! Hej, figura! Hezky! Hej, Pepa! Dobře! Já to mám celý týmu. Nedám, já jsem říkal. Aspoň trošičku, ty vole, nebo ty celý ničkurák, ty vole. Pojď! Pojď, Pepo! Někde měkký! Ty vole! Já to ještě nemám! Pojď! Barťa, dělej! Marťo, jedu! Jedu! Barťa, pojď chlape! Mákej! Přidejte! Nevadí! Co to mělo znamenat? Jste mi nechali skoro celý týmu! To věřili kapitánovi, vole! Kapitán zklamal! Skoro utopil, vole! Kapitán! Tak. A to byla špatná hra? No nebyla, ne? Teď se dáme s kořákama, zasloužili jsme pozadu. Tak říkejte, jaký máte dojmy, vole. Já se můžu slušit. Díky. Já jsem byl soutěživý. To bylo utkání jak Praze. Děkuji. Ahoj. Ano, vaše dojmy. Děkuji. Popisujte. Vyhráli lepší. No hlavně to vyhrál Venca, vole, ten tam přiběh, skočil tam za 5 vteřin, vypil pivko, vole, a byl zpátky, vole. Čura. Jo, díky. Tak teď si to vyměníme, vy nám dáte Vencu, vole, a uvidíme, vole. Příště. Tam šlo o správnou o timing, vole. Přesně tak. Ano. O taktiku, šlo jenom o taktiku. My jsme udělali blbou taktiku, věřili jsme už prší, vole. Eskimákovi, vole, Ne, ten tam nám byla tam prostě jedna pil chyba, pivo no. hodinu, vole. Měli vysílačkou. Tam prostě neměli systém, no. Zkrátka nás nepodržel kapitán. A to je potom těžký. O to nešlo, mě jde o to, že se ta soutěž vůbec uskutečnila. To každopádně, důležitý. na něco se vymluvit musí. A Eskimák je vítěz! Jo! A to byl pěkně trapnej pytel Eskimáku. Můžete si ty židli někdo ještě? Ta jedna je moje, to já si vemu.